Dobrý den, já vás srdečně vítám u dalšího videa o technické analýze akciových titulů, kterou vám přináší portál fx3.cz. Já se jmenuji Martin Klas, budu vás dnešním videem provázet a dnes se podíváme na akcie společností, které mají co dočinění s hazardními hrami, se sáskovými kancelářemi, protože v letošním roce máme poměrně velké množství sportovních událostí, ze kterých tyto společnosti mohou těžit a což znamená, že z toho mohou těžit i investoři. Dnes se podíváme na akcie konkrétních titulů a to je DraftKings, Churchill Downs a Light and Wonder a podíváme se právě teď už do platformy TradingView na jednotlivé akcie. Akcie společnosti DraftKings se od roku 2023 obchodují v poměrně agresivním uptrendu pouze s touto jednou technickou korekcí, ke které se ještě vrátíme. Ale to, co mi přišlo nejzajímavější, tak je vlastně test této rezistentní zóny a konkrétně test POC Point of Control, že je vlastně hodnota, na které se v minulosti zobchodovalo, zobchodoval největší objem kontraktů, jednoduše řečeno, prostě na této ceně se utratilo nejvíc peněz a ten trh, podívejte se, tady to otestoval naprosto dokonale. Cena, cena 49 dolarů za akci, naprosto přesná reakce, trh oslabil, vytvořil tento cenový knot a potom následovalo výraznější oslabení trhu. Tady ty situace se většinou nestávají, je to pouze taková výjimka, možná výjimka potvrzující pravidlo. Na no finančních trzích samozřejmě není nic jasného a není nic jistého, takže proto mi tady ta záležitost přišla taková zajímavá a trochu netradiční. Každopádně, když se vrátíme k našemu uptrendu nebo k uptrendu těchto akcí, Konkrétně k tomuto supportu, kde opět vidíme větší volume, vidíme tady hranu objemového profilu, vidíme tady i to POC a tady ten support je prozatím netestovan. Vzhledem k tomu, že ta reakce na tu nejvýraznější rezistenci byla poměrně agresivní, tak se možná v budoucnosti dočkáme toho, že akcie tento support otestují, odrazí se od něj a vzhledem k poměrně dlouhodobému trendu, um, jejich hodnota může samozřejmě růst. Pokud by se tak nestalo a akcie by i nadále ze současné ceny v okolo těch 37,50 dolarů pokračovaly v růstu a prorazily by právě nad hodnotu tohoto swingového high, nad hodnotu 48 dolarů za akci, tak samozřejmě z proražené rezistence se stane support, takže akcie si otevřou cestu k dalším cenám. Celkové all-time high akcí DraftKings je okolo 74,5 dolarů za akci. Takže tam nám zbývá ještě poměrně dlouhá cesta. Nicméně ty akcie mají pěkně rozběhnutý trend, mají tady support, pouze jedinou rezistenci, která je navíc tvořena swingovým maximem, což je otázka, jestli to je vlastně rezistence nebo není. Takže tyto akcie to mají moc pěkně uh, rozjeté. Pojďme se už přesunout na další trh a pojďme se podívat na akcie společnosti Churchill Downs. Akcie společnosti Churchill Downs se nacházejí v moc pěkném uptrendu. Ten uptrend je dlouhodobý. Když se podíváme od roku 2015, ten trh roste v roce 2020, tak akcie získaly větší volatilitu, což znamená, ty měsíční svíčky mají mnohem větší cenové rozpětí. Což je na jednu stranu dobře, protože díky tomu mohou investoři inkasovat větší cenové pohyby, takže zisky. Na druhou stranu volatilita zvyšuje riziko, s čímž je samozřejmě potřeba při přípravě investice počítat. No a ten trh se obchoduje i nad hodnotou rostoucí trendové čáry, což je opět takový indikátor jednak uptrendu a jednak to tady ta trendová čára funguje i jako takový dynamický support, od kterého se ten trh na jednotlivých cenových úrovních odráží. Poslední odraz vlastně od trendové čáry proběhl někde na hodnotě 112 dolarů za akci. To zamítnutí nižších cen bylo velmi agresivní, trh vytvořil knot, dokonce close té svíčky bylo nad open té svíčky, takže opět indikace toho, že ty kupci byli mnohem agresivnější než prodejci. No a tomu trhu v současné době nebrání vlastně vůbec nic, co se týče cenového růstu a tvorby all time high. Co se týče, řekněme, negativnějšího scénáře, kdyby tyto akcie udělali třeba double top a potom by oslabili, tak na cenových úrovních pod 110 dolarů za akci, pod 111 dolarů za akci, řekněme, tak se nachází pásmo likvidity. To je vlastně tvořen těmito knoty svíček a tady ty pásma likvidity obvykle fungují v trhu jako magnet. To znamená, ten trh má tendenci je chodit vyplňovat, chodí je vyplňovat velmi agresivně, Což by v tomto případě znamenalo jednak zamítnutí vyšších cen, že už by ten trh nerostl, a jednak by to samozřejmě znamenalo průraz té rostoucí trendové čáry a po případě i ten agresivní výběr uh, likvidity pod těmito vlastně knoty uh, svíčky, svíček. Nejbližší support, který je opět už několikrát testovan tady v minulosti, okolo roku 2022, 2022, tak tento SAPOD je testovan. Nicméně, je to taková ta nejbližší SAPODní úroveň, která z technického pohledu dává největší smysl. Nachází se okolo 90 dolarů za akci, Nicméně, to už by se samozřejmě jednalo o poměrně výrazný cenový propad. Ze současné ceny 140 dolarů a navíc ty akcie se nacházejí stále ve velmi zajímavém uptrendu. Co je na těchto akcích ještě poměrně zajímavé? Tak oni se čas se vzdálili od svého největšího point of control tady POC od toho největšího objemu, jak už jsme si říkali, které vzniklo někdy v roce v, cenovém, v, ne, v ročním rozpětí 2018-2019. To znamená, že se můžeme dočkat postranního pohybu těchto akcí, tvorby nové férové hodnoty a řekněme cenové stagnace. Je to, bývá to většinou logické, protože ty akcie rostou, rostou z férové hodnoty do nové férové hodnoty, takže to je takový scénář, který může na těchto akcích nastat. Pojďme se už podívat na poslední trh, na poslední akcie, které budou patřit společnosti Light and Wonder. Akcie společnosti Light Wonder jsou svým cenovým maximum, svým historickým maximum o něco blíž než akcie z předchozí ukázky. A ta cenová struktura, kterou se vlastně tyto akcie dostaly na svoje all time high, je poměrně zajímavá. Dá se s trochou nadsázky říct, že se jedná o nějakou schodišťovou strukturu, kdy ten trh vlastně roste, proběhne menší technická korekce, následně trh proráží swingové maximum, opět technická korekce, opět růst ceny, opět vlastně test toho předchozího swingového maxima a další růst. Tady ta Tohle je vlastně struktura naprosto úžasného e, růstového trendu, která má ovšem jednu nevýhodu. A to, že validita těch jednotlivých supportů je vlastně negována tím pullbackem na tu hodnotu, ze které ten trh opět roste. To znamená, v případě poklesu opět vytvoření třeba dvojitého vrcholu nebo nějakého v budoucnu agresivnějšího zamítnutí těch vyšších cen, tak je otázkou, zda budou tyto supporty natolik silné, aby dokázali ten případný akciový pokles zastavit, nebo ideálně samozřejmě i obrátit, to znamená, není úplně jisté, že tam dojde k technické reakci. Samozřejmě na trzích není nic jisté, ale ta validita, ta schopnost vlastně těch technických úrovní podporovat růst trhu bude snížena. Pokud by tento scénář nastal a ty akcie by klesly, tak první netestovaný support se nachází na hodnotě okolo 65 dolarů za akci. Tento support je vlastně tvořen touto dlouhodobější konsolidací, několika měsíční konsolidací. Opět ta samá struktura, ten trh tu konsolidaci prorazil, pullbackem ji otestoval, pokračoval ve směru trendu. Takže všechno, celá tady ta vlastně struktura toho trhu vznikla v roce 2023 nebo na přelomu roku 2022-2023. A tady ta cenová úroveň, tady ten support je navíc podpořen největším objemem, největším POC, -čkem, což je vlastně další taková konfluence, která obchodníkům, technickým obchodníkům nebo investorům říká, že tady ta cenová zóna je skutečně pro budoucnost velmi důležitá. Co se týče uptrendu, tak uptrend samozřejmě někde musí začít. Začal v roce 2022 tímto swingovým low, což už v případě hodně negativního scénáře by byl, řekněme, úplně poslední support, na který by ty akcie mohly klesnout. Poslední support samozřejmě v uvozovkách, protože tady máme další historickou strukturu. Nicméně, co se týče negování tohoto uptrendu, tak zde by se jednalo o 100% negování celého nákupního pohybu. A samozřejmě to je negativní zpráva pro investory. Co se týče růstu, cenového růstu, tak zde je to otázkou. Samozřejmě záleží na mnoha faktorech, na, na růstu tržeb, na expanzi společnosti a dalších věcech. Nicméně ty akcie se obchodují na svém all time high. Prozatím nevidíme žádnou, žádný výprodej, žádné zamítnutí vyšších cen. Stále se nacházíme v uptrendu, což je vlastně dobře pro tyto akcie. A jak jsme si dneska ukázali, tak i pro celý tento hazardní segment. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, určitě dejte lajky, like, odebírejte tento kanál a já se budu těšit u dalšího videa. Opět nashledanou.